Zdravím všichni YouTubísky, vítám vás u Sentinels vs Gen.G Upper Final semifinále, jak tomu chcete říkat. Nechápu, proč jsme opět na splitu proti Sentinels, všichni chodí hrát split proti Sentinels, takže to prostě prohrajou tu první mapu. Ale jinak banger zápas. Jdeme na to, to je prostě vesmír, musíš přijmout, kdy vesmír někdy nadělí, oj, takovýhle věci jako Meteor nadělil Zekinovi. Sej si. Aj, vás. Vás. To mi neříkej, že tady jako Gen.G 2.0 Sentinels nejlepší tým na světě. Jsem to říkal. Jako legit Sentinels mají lepší defend. Aha. Ale bomba vybouchla. Co se jde? Double duel do Bčka. Káron ho vypl hrozně. Co bylo za solo pick od toho Sasiho, ale... Jo, to je stomp. Ale... Víme, že tady hraje Cypher, chlapi, pozor na to. On má 11-4 nebo kolik. Důležitý duel. Ten Sasi, kámo. Ten Sasi není vůbec clean, ale tu je ten event. Ale vůbec, to protože spray and pray furt. Hack in love tens? Sentinels? Já, ty Gen.G jsou úplně jinde. Number 9. Ale, viděl ho. Oh! To ne. To trolí. Ajajaj. To je čistka, kámo. Sasi se fulí a doufá. And he's not taken a lick of damage. Zelsis though, the timing here could be everything. He's got it nigh on. Zelsis looks for a big play and he's found one. 2 kills down. The first time they've really managed to catch them off guard. Texture falls, and just 2 remain. Meteor looking for a move. He's at least a quick snap back. Make this one a little bit competitive. Minigame to ještě vyhraje Munchkin. To byl full disaster jako. To bylo 13-2, by to vyhrál Munchkin, to ti přísám. Viděl ho? No, je 6 cíl. Nejde vyhrát s tou bombou nahoře jako. Jako orbíček bude dobrý doleva. That orb only going to block vision, maybe add some decay, give him an opportunity though to play up top with the shorty. I like him trying to create some opportunity. Been able to delay them at least a little bit, and the Seekers are give things away. The nade for second is good as well. They've got off to a strong start. Yeah, the util through from Sassy as well helps out. They're blinded and paranoid by Tens, who's now making his appearance up top. Boombot through, it's found a player and the bullets soon fall. Ten se probrali nakonec ještě. Otázka, jestli to bude stačit. And actually, I maybe even spotted both players there. I'm not sure if the dog got far enough through that wall to see Karen, but either way, they'll spike on the floor and they'll attempt to take it. Problem is, Zelsis stood on the other side of that smoke. Sassy up top. On that raise. Takhle se právě dostane ten správný tým do finále vždycky. Been having a bit of a rough map individually. And the problem is, this is all just the ruse. This is going to start pulling players over. Nevím, jaký formát je jako knockout stage, a však tady jde proherní tým s proherním, jako co víc chceš. Master lover prostě. Ale pozor. And the steps heard on the rotation back. Timing. This gap is absolutely massive. No way that Munchkin absolutely massive. Does he expect someone to be on the site? Nečeká, že bude v siteu, no. Only player. One guy in screens coming back to check there's no one running back. This all makes sense for Texture. Kámo, kolik dá? Jednoho nebo dva? They'd have to be ever vigilant to see it, and now he's got an opportunity to trade it back further. It's huge. 3 dokonce. A na delay. Damage jak blázen dal.
Ten Texture je insane. A ten taky je insane. Kámo. Co? Jak zabil toho Zelsise? To ani neviděl. Střílel po psovi. O. Co je točí, kámo? Hlavu mu dal meteor. Sentinels minus. Hezký nožíček, po druhý. Po druhý nožíček měl a nachytali ho. Lakírka. O, molít za 2. Karon s Ghostem. Karon s Ghostem, pome. Everybody dying around the window means that he might even have to put himself out into the open to give this one up. Phantom, rychle. Kámo. Dobrá paranoja. A dobrý smoky as well. On žije. Oh, fuj. Oh, fuj. Stane se. Hele, hlavičku mu vidí. Jak je angle, kámo, tam vidíš hlavičku takhle. Aj, raketa naspět, Zeken. Zeken teprve raketu. Jak je to možný? Ale pozor. Čas. Oh, bomba down, nade a čas. Texture to prefirnul tu rotaci. On to prefirnul. Stačí zabít jednoho imo. Nestačí. Ne, nemá to, nemá to. On tam popsal. Ale Karon. Oj, ten je zpět. Might not be expecting a third player within this site. Poison orb up. He's going to be able to isolate the spike. Already dropped to the ground. Good trade though from Gen.G again. John Rostomilý. 2v2. Oba dva jsou na HTT, oba dva jsou na HT Outlaw. To je timing jak blázen s těma zvukama. Lakírka! Lakírka! Je jinde ten chlap, to jsou, jsem ti vysvětlil proč. Tohle je lepší formát už předtím. Done a little bit of damage, but not too much. Sentinels not deterred from their aggression. Another player on site now. 4 players from Gen.G here ready to fight. Meteor the first to take it. Hotovo! Takhle rychle hotovo. Jen tak. Kámo, jak to měli tak clean bez Sentinel ten defend. Kde? Rychlovka na pistolky, rychlovka. 3 tikety. Máte scrimmy mini? Pík do 5 lidí, takzvaný. Ty mají mega dobrý trady, ty Gen.G. Ty Gen.G se vždycky tradujou, mi přijde, to mají snad nejlepší. Nerad bych to zakřikl, ale kámo, co dělají? Sentinels trolí, kámo. Zabanovaný v Riotu? Jo, prý mu odeberou ten Riot Gambady. A všichni lezou na Patagoda. Všichni si myslí, že jsou Patagod. Kdyby si měl názor na Gen.G teď? A ne v chatu, ne? Oh. John Rostomilý hřepy. Teleport do molíčku. Tam mají všichni strašně low. Všichni mají strašně low, come on. Come on. Čau, Falty. An angle for Karen as he sees the corner, but Tens will make it out there just about. The shrouded step buys him the space, and he's hightailing the plant. 6-8 jsou najitovaný. Na pomez, dodělej někoho. But they have to go for a save on Gen.G because of all those players still standing. It's not in what they've thrown out, it's what they're preparing to throw. Kámo, texture úplně never. Streamer player. Streamer player.
Co to je za stop? Kámo, liskne můj meteorčum. Liskej. Pojď, liskej. Wow! He's just executed him, and Karen's managed to get ever, nevím. Stairs, and now he's up top suppressing fire. The guy's got 42 HP. He swung out wide. Stará paranoia by ho zachránila. Kámo. Extrém. Když to vyultí meteor, tak to bude seriózní, jako. Tohle bude seriózní, jestli vyultí vedle toho stromu. On jde vyultit... to stačí, no. Ale počkej, to bylo okre. Meteor! A sensational clutch from Meteor. 3-2 now for Gen.G. Tak to je disaster, ta vola to prohrála, ta Vipervola to prohrála a to byla jejich Vipervola. Co? To mohlo dopadnout jakkoliv, jako. Čas, ale kámo, oni hrajou hrozně late zase. Oni hrajou hrozně late. Kámo. To je next level tohle. Ten to říkal Monster. Gen.G jsou gouti. Ne. Showstoppers. Obehrál Showstoppers. On má full HP. Ale Meteor kill zase. Špatný smoke od Tenze. Posts up with the operator again. The snake bite's coming for him. He's got to back off, and he does. 3 killy vypem. Jetmate. Žolotov. Snake bite will eventually drop him. But Gen.G's got 2 more opponents to take down. One on the way with an ult in the back pocket. I don't know if they'll use it. Hrajou disciplinovaně a čekají prostě. Dobrý sak. Až ho wallbangne. Ještě ho wallbangne, kámo. Jaj. What's happening? But he's able to post once more, and the door control remains in the hands of Gen.G. There's no threat on this left-hand side. This man only has one direction to look at, and Sentinels realize there's no way through. There's no space for them to capitalize on. Instead, they'll break the door. At least that's mu to ničí z venty. Teda z tohohle. To je Patagot. I think he's almost trying to give his teammate an opportunity. To je Patagot. Znič mi to. Kámo, znič mi to. For someone to make an error, someone to make a mistake. They've still got utility. The Nightfall previously used by Lakia delayed. Podle mě nechtěl ničit, by the way. Podle mě nechtěl wallbangovat ty týpky tam. Věděl, že mu main carryou ostatní. To byla blbost, aby to ničil. Insta 5v3. To bylo... To, jak to prohrál, to kolo. Je to nahytoval omylem. Next round. To je hrozně nepříjemný pík, kámo. Late round, vypem takhle. To Bčko, to máš prostě 66 různých anglů. Kde už může týpek stát prostě a má lepší angle na tebe. Tohle bych třeba to nechtěl dělat, kdybych byl Vipo main nebo duelist main, takhle prostě takyhle angle, pak si píkovat s Vipem, ten mega nepříjemný. Still plenty of time though, and you can see space being taken across the map for Sentinels. Again, they love selling this ruse towards the A site, using this time Gen.G because of the fact that Sassy has his ult again. Not going to be used to fake it as he instantly catches both players. To dělá furt Karon tohle, i na splitu. A zase mu to jde. Sorry. Kam Meteor to nestáhl, by the way. Čau, straky. Kámo, on je nejlepší! A tak oni nemůžou vyhrát proti Meteorovi, ale jako... Jak zabil 300 odle?
On prostě nestáhl tam, oni ho neklírnuli zase. On zabil 3. Já to nechápu. Sasi zase vyhrává klač. To je úplná klasika. Sasi vyhrává úplně každý klač, kámo, jako legit. Kámo, jak to hraje tu killjoyku. Jak hraje tu killjoyku. Ani to kolo vyhrajou? Tohle kolo bych se potřeba podívat znova, ale prostě... Není čas, náčko, kámo. GG. 3 náboje a 25 HP. Mu to stykne, no, tady, kámo. To šlo styknout, tady ten angle zrovna stihneš střílet. Ten Sasiho clutch byl mega jednoduchý na vyhrání. Oba ty clutche, co vyhrál ty Sentinels, byly takový... Že to nebyla čistá 2v1, no. Čau, loading. Oh no. Oh, the timing is perfect. Toxins down, good trade. Oh. Gen.G though. They vyletěl jak drak. They needed to bring that back to at least within contention. And with the way the last few rounds have gone, I wouldn't be surprised to see the clutch. Also, a plant for Gen.G will get him his ult online. You can see though, Meteor is already set up. The Viper's pit is great. Já to respektuju, Pablo. It's not going to be that impactful if your opponent has a lockdown. Neříkej mi, že další advantage, ale prohrajou už. Teď už by pak nemuseli to prohrát v český ultinu. Oni budou teda Viper ultinu, ale to counterplaynou. Prosím. Jako tohleto kolo už by bylo fakt blbý prohrát. Molík dobrý jak blázen, no. Ale dáš ještě Viper ultinu na tu Killjoy ultinu. I tak bych to Killjoy ultil jako. Nebo CTčka. A oni ví, že to udělají, no. Oni ví, že to udělají. Clinical play from Sentinels, leaving Karen to do it all, and he doesn't stand a chance. Sentinels have earned their way, fought their to bylo way jako back up to 7. pure Sentinels play, jako. But they're deep to that actual site. So well placed. Oh, Sentinels Classic zradil. Smokes has made it awkward again. Already though, Munchkin's able to trade one back. The paranoia's missed, and Sassy's going to try and capitalize off it. But Munchkin lands another shot. Even gets a Co se děje? Co se děje? Ten super vyfnul. They've got to get that spike down. Snakebite into position, but it's not going to deny. Karen just holding, at least for the moment. But Zelsis again. He's going to be able to bring this back. Oh, Munchkin. Oh, Munchkin. Economy kind of low for the attacking side. Texture, there's one already. So there's a fight at the match from the showstopper with most of his HP still intact. Gen.G, they haven't gotten away with it scot-free. Karen's been lost. Omen on each side out. Paranoia's no longer in play. Jordan, with one of the Killjoy. stranger angles you'll see held with an Odin. It's just a fall back, so he's covering C and B with his utility, and a wild shot through the smoke for Gen.G. Basically, Jagger. A za 2 dny budeš mít smokera, co bude chodit entry. Co to je za revealy? Kámo, co to je za revealy? Co to bylo za reveal? Was? Still, it's going to have to be an almost complete reposition. Now they've got the turret, they've got the alarm bot, so they know that there's not really much. Je to napsali tam, jsem to říkala. Co myslíš, Luci? Other than that, information is barren inside of Gen.G. They have no idea what they're pushing into. You mentioned that Odin and its position. Depending on the plant spot, it might actually have quite high impact. Jo, takhle, že oni tam mají tu fixku, jo? 20 seconds left. Sure, it's probably going to end up in a retake, but there is a chance that this might be stopped by Zelsis. Jestli každý donese svoji fixku teda. Co dělala Kirka? Spleti! No! I think he's just about got it, but no spray coming through on the other side. That was 0.1 or 0.2 of a second.
by my read, but to byla halus jako. close enough to allow it to come through, but with Texture Počkej, měl raketu zaplou, ne? Ten Texture. Kámo, what is this? Lakírka. Zase si na hit. Je na hit, no. Ale nemá 4 životy, to nejde jako vyhrát. Zrušil, to je dobrý play, podle mě to sakovat doleva. To tam trefíš. Musel bych to testnout. Já nevím, jestli to posune i plentícího týpka. Posune to, že ho normálního týpka, nevím, jestli týpka s plentou. To funguje zvláštně. Nemám super light dvojku do mez VTF. Mám Zowie. Jodin. Mu dal za 100. Jodin prostě. Jaká zbraň? Muffin je tady. No way. Proč se nehraje Sova? Oj. Nevím. Že se hraje, že bys měl zahrát pár deathmatchů klidně. Pak si to, pak dojde někdy na TeamSpeak, já ti to povím. If I speak, I'm in trouble zatím. Good retake ultimate online for Zelsis. That can counteract the Viper's Pit as we've seen before, but the potential to play aggressively on the back of Lakia's could cancel it out. It has for Sentinels previously. Tens on the other side of this. Smoke has Gen.G covering the cross, but Karen's already gotten up close. A shrouded step that wasn't expected, and now Nightfall gone all the way through. Gen.G 13 HP, but he fades into the corner, and now he'll be able to get his health back online. Even notices the Nano Swarm chasing him down. Snakebite now landed right on him. He's jumping forward, caught by another piece of utility. Nice. Almost had it, but he's caught. Oh, it's Zelsis in on the Odin. To je roller coaster. No, četkovejte ta ultina. Nechá strašně moc místa všude. Proto se mi ani nelíbila na tom od těch Gen.G předtím. No. Vice Blood peeking. On vypne, kámo. Tak co? Bude Jodin? He knows players are about to flood that part of the map, or that they might be. In fact, Gen.G have changed their idea. The direction now brings them towards B. Smoke. Meteor. Kill as Tens is caught out of position. Nightfall through. And that is going to slow them way down. Keep the information in their hands. Allow Zelsis to go. What? And second does much the same. Koukám zročit to na půl vteřiny. Za který se dá něco pořizovat, to by mělo jít. Tohle ty stream elements to bylo ještě předtím, než tohle ty pointy zavedli. Streamuju 17 let. To má command? Nemá, myslím. Myslím, že nemá. Nebo? Follow H by měla fungovat, no. A watch time, Nice. A watch time nevím, jestli už fix lane. All the while, they're just hoping that on the side of Gen.G, somebody. Může poslat screen nuci, že jo? Kámo, co to je za reveal tohle? He's pushed all the way up, so he knows that they're not going back in this direction. I like this though. To je insane reveal. Vždycky Shouty mi chtěla zet reveal z Bčka, mohla se tady zespawnul prostě. Sentinels aren't expecting. Never mind. Sassy makes the play but gets caught out. Even still though, Meteor's found another. Somehow this round has become competitive. 30 seconds. To je musel být dobrý ajťák, Jagger. 3 roky follow. Tady mají všichni 3 roky follow. Tady nejsou žádný nový followeři. Co to bylo za ultinu? Prosím. Co to bylo za ultinu? Klabáfa. Oj. Astra minus. Dobrý shockdart, tady ty shockdarty jsou příjemný. Tohle ty shockdarty jsou příjemný, no. To rád házím. He's got anything else to throw at them, but they are slowly making their move forward. Here comes a recon, just came back online from Lackey. It was used at the start of the round, now buys a little bit of space. Second down, and Texture emerging from the smoke gets caught.
They know there's a player in the corner, and they'll look to isolate that fight up close. Munchkin does well to find another. The Popin. stacked against Sentinels Classic Popin. is down, and he knows it's not being diffused. Sometimes Co dělá? 15 HP, Blood. one more bullet's all that's needed, and it should be only seconds away. With Zkusil. Lucky's third, Gen.G find a first plan. So a chance now for the pistols, most of which are grouped up on the back of the site. Good shots to start this off. What is happening? And it doesn't look like there's too much being found, but you gotta look at the HP bars. Meteor's down a little bit low and emerging from the smoke. Yeah, Zelsis ran into heavy traffic, but Lackey is down. Another opportunity for kills here on Zach. Low HP on Meteor, but not a shot. To by smrdělo, kdyby ho zabil. Hey, okay. 150. Those pistols. Jak umíraj. Prošel sám sebe ještě. My neklírujem. Ale Seretenko. Klasika. A teď máme nože a budou tam bez zbraně, ale... Plech teď zgýli se pro Martinusena, díky. Cením. Lakýrka, co má životní performance. 8 kg za 3 mapy průměrně, ale v pohodě. Bro, ultní kalcovi za 3 vteřiny. Jeden pro mě. A Lakýrka, ale znala svýho. Já už bych tam byl v tom rohu, kámo. Furt to neskoušej, no. A už se vezou. Má fin ještě? Na tenze? Bacha na to, kluci. Má fin ještě? Tancuje? Kam to dělá? Ten je úplně jako... přijde. Je to na piču, no, plenty. Tam plně ta gapa na... To vypoje nepříjemný. Žolotov. Ten je fakt ten saci... Já vím, jsem tady říkal předtím jenom jako ty částky. To se stalo, kluci? No, v Gen.G jsou masterclass. No jo. Nazdar. Nádherný. O, dobrý flash. A zabít to od Fake Euro, ano. Honem rychle. A hlavně nezabít nikoho na sajtu. No jo, dobrý píč. Nazdar. Jako to je fakt ten saci, že prostě nikdy jen tak naholí, že prostě přepne. Co dělá? Klid. 8 nábojů. Jsem chtěl skákat klasikem. Voda. Mu kouká záda, voda. Dobrý flashík. No jo. Nazdar. Čas. Aha, droplentil. Legendární klač. Ne. No jo. Nazdar. Vole, trpaslíci dělají, vole, Sentinels. Nevím, ten skáče jako Milan Fortnite, vole. To je Sentinels. To rundownu. To je škoda, Lakýrka. Pikuj, to je sám. Nice. To jsou borci. A spolu, kluci, Iron. Nazdar. Nazdar na prsíčka. To zavřel. On je borec. No jo, to je. A tohle je ještě větší borec. Pojď, ještě tady sasíčku. Actually jo. Měl dát čus, ale... Musíte počkat, no. Takže by se mi to hodilo, aby ty Sentinels vyhráli, ale hodilo jako. Chci říkat, ale s tím litrem se rozlučím kolik. 1700. Havlas věděl pořádně nesázet. Havlas okradl svoji rodinu. Tak teď bys to měl nastypat mini pořádně, když tam bude dobrý kurz. To je přesně Když tomu věříš. No, ty jim nevěříš, ale... Já doufám. Gémo, on jim prostě nevěří, on to nasype teďka. Tak prostě ty ženi jsou taky jak piča, to jako nezastavíš nikdy, když někdo máš štěstí, no. So he'll be inside of main for this retake, not able to get past the trapwire. On má ještě starý pičo, no. There's only one man. Zkoušel Melik všeli. Off the smoke to give himself a safe haven to play from, and they're trying to root him out. They suspect. Už jsem koukal, jak to dělali, TikTok brazilský to dělal s Valorant a měli to tam jakoby... To musí někdy vystřídat, vole. Full HD to tam měli daný, actually. To je tak klíčová, ale to je si prohrál tady to tak kamaráde, jako když vyruž nejíme. Pojďme, Muffin. Gen Muffin.
Co tam na tom sajtu? Pakírka? Čas ne. One top. Nazdar. Dobrý spray. No ty je mlapy, no. Má jedna HP ten kokot, ale ultinku, no. Prý jetku klidně, nemá vydrafení dash. Já! A on vystral. A dá hlavu vypem, 2 hlavy vypem. Ty blázne. No, nemají štěstí ty Sentinels prostě, no. Hezký jo teda, ale... No, záleží, jestli byli první. Tam to je s těma bodama, že za ten zápas, nevím. Oni byli první, actually. Cože? Je za vyhranej zápas. Jo, v těch stagích, no nesmí všech stagích úplně to. No pojď. No, pojď, Nožičky, pojď, double kill. Tam je hrozně málo. 2 one-tapy nožíkem. Žolíček dobrý. No teď updraft s nožema. Tam padl ten žolík. Já to vzdávám. Ten jsou těžký, no. Ale ještě mají reveal. Sej si. Ale full a dobrý flash, awareness. Zázrak ty bote. Čok dál zabije. Zázrak. Tady zase jste bot, ale to je bot. No najde bota, ale... Muffin. Vychovaně. 4v3. Až ho zavře. No, to je borec, kámo. On hraje mega na výhru, to mám rád. Já jsem prohrál. Klasík. Tak vyber si co. Kámo, mi dal fakt hlavu, která stačila na ten kill. Ale Meteor. Meteor je jak dobrý, kámo, ale... Sentinels Classic. Sentinels Classic. Žolo pome. Texture open. Tyba už má 50 HP jako. Zekin's aggressive position should be revealed. He's going to try and play ahead of it, see if anybody gives him a fight, but they don't. And there was cover as well, just in case the wide swings came through. Před tím spíkl jako nebo co? No, texture, jo. Nevím, jestli píkl před to nebo dostal do té voly. Kámo, a pak v finále bylo insane, no. Kdyby Paperek normálně. Jo, to se stane, to se nebojí, ale... Když se týče nějakého tradování se, jak ty Gen.G jsou úplně next level. Jaj. Koukám na to, no. Tak FPSka fajznu, no. To byl dobrý play. Tak 4v5. Co to je za molík? A tam stejně myslím, že zase jako může dát nějaké nepřeplanté plně. Tohle kolo vyhrajou na čas. Káronek by mohl tady, no. No, tohle vyhrajou, no jo. Ty záda ho nezajímají? To trvalo to. Když to prohrávání, to nechci koukat. Halo? Dobrý. Oni mají low jak blázen. Co má na hit? A ještě mu dal hlavy. Sentinels. Ještě nejel domů, ale...